Dnešní den jsem vyjazdil na dlouhou procházku ke svatému Ježíši se pomodlit, jelikož nás s kameramanem služovalo zažávé slunce a jelikož bylo moc velké ticho, pustila se dokonce i hudba. Pak jsem ale zjistil, že mám schované pitíčko a tak jsem se rozhodl se malinko schladit. Ale potom mi došlo, že piju alkoholický nápoj, tak to se mnou trošku zamávalo. Víte, jak se nemá pít? Napít se na slunku, koho to napadne? Josím, pomodlete se. Jmenuji Otca i Syna i Ducha Svatého. Amen. Ano. Jenže na spolupracovník jsem pomodlil a Petr jde do lesa nepožehnanej. Nakonec mě čekalo nemilé překvapení. Ano, byl to medvěd. Aby medvěd nezautočil, vytáhl jsem svůj kolt a hned jsem se medvěda zbavil. Pak se pokračoval v cestě. Tady tohle myslíte, film to bude... To bude odlet. Vedle, se domluvíte fin normálně, tak to jsem úplně levej. Milí dámy a pánové, víte, jak se domluvíte faškou, jo? Ve, že? Tak lidi, ten herec je pitomec. A uvidíme se dalšího dílu.